večer, přátelé divadelních kuriozit. Je možné, že si některý z vás všimnou, že se blíží zima. Podle některých zaručených dlouhodobých předpovědí, dokonce nejsilnější za posledních 100 let. Podle hesla je dobré být připraven. Vás tedy vítám jménem Divadla Rodu Vejvodů na dalším představení, tentokrát se severskou tématikou. Dalo by se možná říct, že severnější tématika na Zemi snad ani neexistuje. A teď již několik původních faktů. V pražské restauraci pod Vyšehradem, kam Cimrman rád chodíval na rybí speciality, přisedl k němu jednoho večera majitel hostince a zeptal se ho, zda by pro příští ples ledařů pranického pivovaru nesestavil živý obraz Češi na severním pólu. Cimrman nabídku přijal a rozhodl se, že prostuduje polární tématiku přímo na místě. O Cimrmanově arktické výpravě se dochovalo pouze několik ústřižkových zpráv. V Národní politice z března 1908 jsme našli noticku, v níž Cimrman píše, jakou neocenitelnou službu mu tento list na drsném severu poskytl, když si jim vycpal kabát a nohavice. Jinou zajímavou vzpomínku zachytil Cimrman ve své etnografické studii Národy a pranárody. Na cestě Grónskem se dozvěděl o jednom primitivním eskimáckém kmenu, kde měl hlavní slovo v rodině žena. Byl to velice primitivní kmen. Na místě pak zjistil, že ženy tohoto kmene jsou velice pohostinné. V rodině, kde se ubytoval, mu hned po příjezdu darovali medvědí kožich, vybrali schlívku nejlépe vykrmeného tuleně a uspořádali slavnostní hostinu. Večer pak mu paní domu, mimochodem velice krásná eskimačka, osobně usklala lože a na důkaz nejvyšší úcty mu na noc přivedla svého manžela. Ještě že měl Cimrman sebou karty. Naučil chápavého eskimáka lízaný mariáž a tak jim noc příjemně utekla. Nejcennějším přínosem Cimrmanovy cesty do Arktidy byl jeho objev sněžného člověka. Cimrman se s ním osobně setkal a popisuje tohoto tvora jako samotářského, plachého savce, vyznačujícího se vzpřímenou chůzí po dvou a to zadních končetinách. Jen při pozorování ryb v trhlinách mezi kramy se opírá o pravou končetinu přední, přičemž levá je zapřena v bok. Ve srovnání se sněžným mužem spatřeným před lety v Himalájích uvádí Cimrman některé rozdíly. Arktický druh má na levém boku výraznou lysinu od častého opírání levé ruky při rybolovu. Také vlasová pokrývka vykazuje odlišnosti. Zatímco u himalajského typu trčí vlasy od slechů směrem vzhůru, takzvaný pank, polární odrůdě zbývají vlasy dolů přes uši a uprostřed lebky jsou rozděleny pěšinkou. Vysvětlením jsou různé povětrnostní podmínky. Pank je způsoben tím, že himalajský muž trpí větry vanoucími z dola nahoru od úpatí hor k vrcholům. Polární sněžný člověk vzdoruje větrům vanoucím horizontálně proti jeho skloněné šíji. Výrazné je také rozdíl ve velikosti. Himalajští badatelé přisuzují svému sněžnému muži výšku desetiletého chlapce. Cimrman tvrdí, že sněžný člověk má výšku chlapce jedenáctiletého. Cimrmanův popis pohlavního života tohoto tvora a soudobé biology doslova šokoval. Všeobecně se hovořilo o sexuální bombě století. Zdrženlivější Sigmund Freud razil termín sexuell Handgranat. Arktický sněžný člověk je podle Cimrmana samosnubný. K rozmnožování nepotřebuje partnera. Proto je v jeho případě zvlášť důležité přeložit správně původní anglický termín snowman, jako sněžný člověk, a nikoli, jak se u nás vžilo, sněžný muž. Jde totiž o muže a ženu zároveň.
Nevystačíme tu však s pojmem hermafrodit. Jeho dvojpohlavnost jde mnohem dál. Dobře je to vidět na způsobu jeho rozmnožování. Cimrman měl to štěstí, že ho mohl skrytě sledovat právě v době říje a zhrnul svá pozorování do výstižného termínu polární samohana. Ještě překvapivější je skutečnost, že sněžný člověk se jako biologický pár nejen rozmnožuje, ale i chová. Cimrman zřetelně viděl a slyšel, jak tento tvor gestikuluje a mluví sám se sebou. Jeho řeči sice nerozuměl, píše, z intonace a výrazu jsem však poznal, že nejde o samomluvu, nýbrž o vyslovený dialog, někdy předcházející až k hádku. Vysokou pištivou fistulí vyčítá a obvinuje. Hlubšími hlasovými tóny pak zaujímá pozici obranou a omluvnou. Kdybych měl překládat podle intonace a gest, řekl bych. Kolik bylo hodin, když jsi přišel domů? Já nevím, bylo ještě světlo. Světlo je pořád, máme polární den. Slavil jsem tvoje narozeniny. Nelži, kdo ví, kde lítáš a mě z toho pak bolí nohy. A právě dualita této řeči, toto splnutí první osoby já s druhou osobou ty, vedlo Cimrmana k pojmenování sněžného člověka výstižným slovem játy, které později Angličané zkomolili na jety. Samotářství a plachost sněžného muže poněkud konstrastuje s tím, jak se chová k lidem. Cimrman i pozdější badatelé si všimli, že játy se při spáření polární výpravy drží v úctivé vzdálenosti, ale radostně tleská. Někdy dokonce vyskakuje a vymršuje pravou pracku vzhůru. A Amundsen to přirovnal počínání fotbalového hráče, který právě vsítil gól. Jak si jeho chování vysvětlit? Cimrman dospěl k závěru, že sněžný člověk nevidí v polárnicích nepřátelé, ale tvory, kteří mu přinesou žrádlo a zmrznou. Ti z vás, kteří mají program k dnešní hře, si jistě povšimli zmínky o živém obraze. Jak bylo v úvodu řečeno, popudem k Cimrmanově arktické cestě byla objednávka živého obrazu pro restauraci pod Vyšehradem. Už sám fakt, že se známý pražský restauratér obrátil se zakázkou právě na Cimrmana, je výmluvný. Jára Cimrman skutečně patřil k uznávaným mistrům tohoto dnes už zapomenutého žánru. V současné době dožívá toto umění už jen ve formě výjevů na alegorických vzorech. Ovšem to nejsou pravé živé obrazy, neboť se pohybují. Jednak se natřásají vlivem nerovnosti dlažby a jednak dochází i k dílčím pohybům uvnitř zobrazovaného výjevu. Rolník brousí kosu, kapitalista třese měšcem, Baťa šije kecky a podobně. Pravý živý obraz se liší od obrazu na plátně jen tím, že jako materiálu je použito živých lidí a reálných předmětů. Živé obrazy tvořily v Cimrmanově době neodmyslitelnou součást probouzeného národního života. Nesměly chybět na žádném plese či sokolských šibřinkách. Jejich obliba tkvěla nepochybně v tom, že se tu mohli umělecky uplatnit lidé bez jakéhokoliv talentu. Měli většinou masový ráz, aby se jich mohlo zúčastnit co nejvíc účinkujících. Někdy byl počet účinkujících tak velký, že už nezbyl nikdo, kdo by se na živý obraz díval. Tak tomu bylo například v pražské malostranské besedě roku 1904 při výjevu Sokolové vyprovázejí Jana Ámose do vyhnanství. Nebýt policejní patroly, která vstoupila do sálu, přilákaná podezřelým tichem, nebylo by nikoho, kdo by s oddíle mohl podat svědectví. Z Cimrmanových velkých živých pláten nutno jmenovat jeho historický triptych Bitva u Lipan, Bitva na Bílé hoře a Sedláci u Chlumce, uváděný pod souhrnným názvem Naše slavné prohry. My se však nejprve zaměříme na Cimrmanovy komorní živé obrazy.
byly komponovány pro převádění v domácnostech jako náplň dlouhých zimních večerů. Musíme si uvědomit, jak se tehdy žilo. Lidé přišli z práce domů, něco pojedli a pak celý večer seděli a dívali se do zdi. Televize tehdy ještě nebyla. Cimrmanovi domácí živé obrazy byly jejím předbojem. Cimrman jich vymyslel nepřeberné množství, někdy pro dvě, většinou však pro jednu osobu. Vaše babičky si možná vzpomenou na taková oblíbená dílka, jako například Jirásek se dívá do minulosti, Libuše se dívá do budoucnosti, Koniáš se dívá do díry. Početnějším rodinám byl určen Hus před koncilem Kostnickým a početnějším rodinám s Krbem Hus po koncilu Kostnickém. Pro trpělivý lid lesních samot koncipoval poněkud zlouhavý obraz Lomikare do roka a do dne a podobně. Byly mezi nimi dokonce i seriály, například trojdílný Palacký. První díl se jmenoval Byli jsme před Rakouskem, druhý Budeme i po něm a třetí Kdo ví jestli. Nyní si řekneme, jak se na takový živý obraz dívat. Když se objeví, necháme ho na sebe plně působit. Jakmile pochopíme jeho smysl, zatleskáme. To bude pro nás signálem, že můžeme obraz ukončit. Čili, nedojde-li k potlesku, hrozí nebezpečí, že se ten obraz, jak my říkáme, zasekne. To by bylo pro dnešek všechno na úvod a nyní vám přeji hluboký, trvalý umělecký zážitek. Na shledanou, na shledanou, na shledanou.
Jirka kritizovat, jo? Ale nejdřív měl dát povel zapřát a potom teprve dojít. Tak bych to viděl já. Učím se, ve! No. Směr sem! Bohužel, jednotlivě, levotočivě, o 180 stupňů vzad. Všichni staří mládenci,
čili bez rodinných důvodů. Datum odjezdu bylo stanoveno na 9. prosince roku 1908. Dopoledne jsme ještě lehce trénovali ve Vltavské ledové příští u Národního divadla. A ve 13 hodin unášel nás již vlak z druhé koleje nádraží Františka Josefa směrem na sever. Do slavnosti odjezdu padl i stín. Téhož dne měl totiž pohřeb bratr Janouch, a tak nám Praha dala s Bohem bez hudby, neboť hudba, která měla hrát u vlaku, musela hrát u hrobu. Vyprovodil nás vlastně jen frištenského bratr Gustav, tento světový šampion řecko-římského zápase, který Německu porazil Šichtla, porazil doma prase a přinesl nám vlaku bohatou výslušku. Když už hovoříme o Frištensku, nemohu smlčet jednu obavu. Člen naší výpravy, Varel Frištenský, silou sice nahradí 8 až 10 tažních psů, ale nevím, zda jeho duševní schopnosti stačí na náročný úkol polárníka. Zatím se chová, jako bychom jeli na odpolední výlet do Průhonic. Už od náchoda se neustále ptá, kdy už tam budeme. A ze všeho nejvíce těší, jak se v oblasti věčného sněhu skoubujeme. Často, když ho poslouchám, napadá mě, že jsme přeci jen měli vzít psy. Na cestě z nejsevernějšího sibirského nádraží k pobřeží ledového oceánu se nestalo nic mimořádného, a proto přečtu pouze názvy kapitol. Kapitola 5. Slavnostní překročení 70. rovnoběžky. Kapitola 6. Frištenské ohrzly obě nohy. Kapitola 7. Vrátíme se. Kapitola 8. Simulant dostal na paměť. Kapitola 9. Ztratili jsme kompas. Kapitola 10. Vlci. Kapitola 11. Bloudíme v mlze. Kapitola 12. Prohlídka petrohradské ermitáže. Kapitola 13. Další překročení 70. Kapitola 14. Frištenský simuluje zánět slepého střeva. Kapitola 15. Zdařilá operace. Kapitola 16. Frištenský simuluje pooperační slabost. Kapitola 17. Táhni a se růstě. Kapitola 18. Konečně možná. Driftování. Ale, lehče se.
možné to je. Ona hygiena je důležitá i na školách. No tak ne. Ne, já už tam to nevidím. No, krajina by ubíhala dozadu, no to mi nevykládejte. Ten Mariam, on je jak sedmiletý dítě. I Václave, tě jako pomocný učitel, bys mu to snad mohl zkusit vysvětlit. Tě Karle, já myslím, že tady na severu bychom se nemuseli tak oslovovat plnými tituly. Stačíš, nebo je říkám učitel. No, dobře. To tady hlavně Varlovi vysvětlí. Varle. Celý tento ledový krunýř, na kterém my teď stojíme, sedíme, se vlivem morského proudu pohybuje směrem k severu. Odborně se tomu říká drift. To jsme si nevymysleli, to je popsáno v literatuře. Takže všechno, co tady je, chléb, sníh, náčel, lékárník, já, naše věci, to všechno driftuje na sebe. No a já? Taky no tak, podle tebe já tady stojím, nic nedělám a driftuju, jo? Právě. V životě jsem nic takového nedělal a nikdo mě k tomu nenutí. Slovně tři kolna, tam je
Polák výpravo. Za mnou pořad. Náčelník Karel Němec. Zde. Lékárník Vojtěch Šofr. Zde. Poták Marek Lištenský. Zde. Pomocný učitel Václav Poustka. Rybí. Kam šel? Tak vzal si své věci a odešel na sever. Blázen! To může být severní točny. V takovémhle počasí. Ke zipáko přírně. Rozumíte tomu? Ale nás tu vyslne. Nemůže jeden blázen zvyklat. Hele, načelní. Nerad to říkám, ale jsou chvíle, kdybyste optimisté měli opravdu. Samozřejmě. Hejte, no ale počkáme chvilku. Třeba se šel jenom vymočit. Prosím tě, do chvíli močil, již močí opodál. Vývolá pohání výpravo, směr jich. Za mnou, a jde se domů. Krištenský! Proto nevíš, že telegrace, pomocný převek. Já se s tím týden všiu, to mě naši. Tak vidím ptáka, tak střílim. Já bys to dostal, Václavé. Do křídla, člověk. Hele. Nezlob se na mě, Václavé. Ale tohle si měl vážně nedomyšlený. Jako kdyby ses přeblík za opici, prosím. Se dá tady poznat, že se jedná o legraci, ale... Tučňa? To zmátlo i mě, protože takovýho primitiva je to tady Krištenský. Tady Račelíku, jestli se mě zastal. Tušňák přece žije jenom na jižním pólu. Když jsme to probírali. Jo, to mohla být taková legrace, já mám úplně podávat. Sláva vás, ale... Vítám tě mezi trudomyslné. Jsme zase v plném počtu, můžem vyrazit. Bývá pohádí výpravo. Za mnou v pořadí. Náčelník Karel Němec. Zde. Pomocný učitel Václav Polská. Zde. Lékárník Vojtěch Šofr. Já jsem úplně nový člověk.
na pol, přátelé! Stříc novým zážitkům! Tak bylo to pěkný, no. Takže bych to musel vidět dvakrát. No a co ty, náčelníku? Proč mlčíš? Jdeme na pol. Tu nemůže být pokyn. Ale... nejdřív si musíme zamést před vlastním pravdem. Už to nebylo seznamu náčelníků. Lani! A proto se ptám. Kdo to byl? Kdo mezi nás zasel sémě pochybností? Kdo nás to chtěl otočit o 180 stupňů zpět? No, kdo tady volal? Domů, do Prahy, do Podolí, do lékárny! Promiň, no. Promiň. Ať mě napadá. Kdo tady mluvil o popravách optimistů? Ale to mi je tak... ujelo, Karle. No jo, oni se tady říkali věci, že jo. On se tady taky volal hajdi domů, že jo. No ano. Správně. A proto se ptám. Kdo způsobil, že i sám náčelník vydával tak zvrácené rozkazy? Já za trest tady zvadle potáhnu sání. Tak. A dva dny nedostaneš na jíst. Volám výpravu, směr sever, za mnou, jednotlivě po četách, výčně k praporečníkům, za krajníky levotočivě, dozadu, hajdi vpřed! Thank you.
Celou noc jsem o tom přemýšlel. Nevidím jiného. Navrhuji zmíst psi. Počkej, náčelníku, psi. A vždyť mi přeci žádný psi. Už rozumím. Jaký psi? Je to opravdu smutné, když člověk musí stáhnout ruku na svého nejlepšího přítele, ale skutečně asi nebude jiné východisko. Ale bylo by lepší nesjíst je všechny najednou. Víte, jíst jen po částech, aby zbytek spřežení bylo schopno tahu. Co to tady má? Volíte? Vy máte snad mikiny nebo co? Vy víte, jaký psi? S tím nesouhlasím. Když utratit tak všechny najednou, to dřív než nám zupnou. Je to tady. Blázili se. Pánové, vzpamatujte se. My žádný psi nemáme. Jo, vy jste chtěli vzít psi, ale já jsem vám to rozmluvil, vzpomeňte si. Říkal jsem, teda či silnýho chlapa, jako jsem já, ty sáně utáhne a ještě zastane do práci. No. Třeba dříví může naštípat, jsem říkal. No, vzpomeň si. No, a taky si vzpomeňte, jak jsem krásně roštípal ty naše lidi. No, ale to bylo poslední dříví, co jsme měli. No, tak teď už vám budu dobrý opravdu jenom k tomu tahu. No ale, tahu ještě dobře. Pořád jsem ještě silný. No právě. Já bych to neodkládal. Ej, jo, kdyby jsme nějaký psi měli, tak to bych rozuměl tomu, že by se dali sníst. Kauce, to není špatný maso. No, než máte místo psů mě, jsi na čemku? Zdravoval. Zkusím. I když je nemáme. Ano, i když je nemáme. Všichni, jak jste tady tomu rozumíte? Já co ke mně? Já teda ne. No, ono je to možná lepší, Varle. Tady lékárník ti dá nějaké prášky, usneš. No ne, to s paní se teď nebudeme bavit, což o to je aspoň dobře, ale něco napadlo. Je to taková hloupost. Možná, že se vás to dotkne, ale můžu říct? Ale nepovídej se, Varle. Ne, když vy jako říkáte, že sníte psy a přitom žádný psy nemáme, že jo? Tak jestli vy tím nemyslíte, neurazíte se. No ono to totiž vypadá, jako kdybyste chtěli sníst mě, že jo? No jo, no. Zdravíte se, že jsem to řekl? To víš, že ne. Kdo by zase na tebe zlobil takové chvíli? Náčelníku, já myslím, že by bylo vhodné několika slovy zhodnotit, poděkovat a tak. Milí kamaráde, drahý bratře, vážení pozůstalí, jménem celé naší české polární expedice bych ti chtěl poděkovat za tvoji osobu, statečnost, obětavost a vytrvalost, s jakou si to dotáhl až sem. Byl jsi nám dobrý kamarád. Všichni, kdo jsme tě znali, jak po stránce pracují, já už nemůžu na to co na mě. Prosím mě, prosím mě.
Já bych snad už jenom tolik. Byl jsi nám nejen dobrým kamarádem, ale také dobrým manželem, otcem, strýcem i tchám. Nikdy na tebe nezapomeň. Zůstaneš dlouho v nás. Tedy alespoň po nějaký čas. Tyhle kamarádi, já nevím. Já myslím, že na tyhle ty řeči je ještě čas. Podívejte se, na tom polu ještě nejsme. Nechme to, až tam bude. No, zatím jsem byl dobrý, ale ještě se můžu zkazit. Neboj, Marle, tady na chladným severu se nic dneska. Ale stejně, jakými Češi jsme? Doma, no to se hádáme, pereme, no zkrátka, nežereme jsme. Ale tady, na severu, to by jsme se samou láskou sněli. Krištěnský, kam si dal tu sekiru? Jsi s ní štípala poslední. Jo, tady je. Tady je. Půjč mi jít, manče. No, tak na to já se teda nemohu. Já taky ne. Já taky ne. Já jsem viděl štípat dřív jenom jednou a úplně mi to stačilo. Počkej, počkej. Ty tady musíš zůstat. Bez tebe by se to neobešlo. A ukažte, já je roštíku sám. Ale jestli se na to nemůžete dívat, tak já si vám budu kousek dál. No. Je to pěkný sáně. Až to bude z kopce, ještě budeme litovat. Ještě, že je to taková čistá, bezelstná ruše. Je to dobrá. Od kosti. Já teď jsem měl takovej hlad. Řeknu vám. On je proti nám ještě pořád frajer. Bude se to pozorovat šánu sáně. Je skutečně dobře vyvinutý. Třeba ty jo, jistě. Tak já se vám teda přiznám, kamarád. Tuhle večer, když jsem o mi přál ve sáně, tak jsem se vám neudržel. A poplácal jsem se. Právě, dáme. Přátelé, víte, on jak tady tak mluvil o tom křesťanství. My bychom neměli šlít na tam ideály humanismu. A jak jsem tady tak stál s tím sekirou? Já jsem se na to nevzpíval. Tak dobře. Pojďte, necháme mi no to je taky pravda. No jo, ale aby to dlouho netrvalo, náčelníku. Co? Ale náčelníka máš tady. Proč se koukáš na mě? Promiň, Karle. Já už tady šil. No, ale posáň. Tak teď už opravdu nevím, k čemu vám budu dobrý. Ale zahřál jsi se při tom štípání, co? Ženský. Jo. Ještě? Rozla si šávu. Víš, no, bych mohl.
To se takovej hic nejde. No. Tak co? Jak se cítíš? No, už mi trošku zalejzá za dechty. No a nemáš ty náhodou děravý boty, člověče? Zůž se, já se ti na ně podělám. No, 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 Víte, že jo? No. No to skoro až pálí. No vidím. No. Ty, Frištenský. Už mi na chvilku kalbo. No ale opravdu jenom na chvilku, poněvadž já už ty spotky mám dost řídky. Ale až budu vyprávět doma, tak jsem stál kousek od severní točně tak nalehko, že mě hřeje to peří. Slyšíte? Už blouzní, no, už blouzní. Zřejmě má husí kůži. Zdá se mu, že mu vyrážejí i brka. Možná, že ten pocit zůbe, že mi to všechno jenom snadí. Ještě mě vnímá. A jo, já všechno slyším. A to peří, jak jsi o něm hovořil, to cítíš po celém těle? I na nohách? Ale ne. To je jenom tady na boku. Co to má? Na husu! Do husera! Proč nic neřek? Neumíráme hlady! Mám stádem ruku na svýho nejlepšího kamaráda. Na krysu ty uslo, na ušu ty krysu! Styď se, Frištenský. Tvoj, tvoj. Zač bych se měl stydět? No týden vám to melduju. Co? No v pondělí povídal tady lékárník, že mu kručí břiše. Já říkám, mám housera. No, co si ty na černu? Co? Zadní zuby a táhy. A jo. Co já povídal? Mám housera. No, zase jste mě odbili. Ve středu to už jste klučili tady všichni. A já povídám, ještě pořád mám to housera. No, a co řekl na černí? No, komici, co si řekl? No, ještě slovo bačkoro a zapíšem ti rodin. Oblíkni se, hňupe! Rozdělej, vole! Bačkoro, bačkoro. Mám vlka například, tak si říkám. Včera došlo ke strašlivé tragédii. Stačil jsem červenou tušku. Takže od této chvíle již nemohu potrávat název kapitol červenou. Dění tím ovšem ztrácí nám přehlednosti. Jak se blížíme k pólu, sužuje nás stále větší a větší mráz. Dnes ráno klesl teploměr tak hluboko, že jsme nemohli najít tuč.
Teprve po 15 minutovém usilovném zahřívání trubice dechem vylezla na minus 50 stupňů Celsia. Takový mráz je pro Středoevropa napřímo ražení. Proto jsme dalším dýcháním vyhnali teplotu na minus 42 stupňů Celsia, což už se dalo vydržet. Není divu, že za takové situace uchylili se člověk alespoň v myšlenkách do teplá pohody. Náčelník vzpomněl proslula o 88. roku, kdy se v jeho rodné třebuně vypařily tři výdlky. Lékárník vyprávěl zase, co se mu nezřídka stávalo v létě mezi 2. a 4. hodinou odpoledne. V tu dobu se mu do výkladní skříně opíralo slunce tak, že se v lékárně opíral. Karel Prištěnský se rozhodl, že nám také podobnou příhodu poví, ale nemohl se na žádnou spolehnout. Následujícího dne klesla teplota tak hluboko, že se nám vyhnat ten tuc baňky v Tudice už vůbec nepodařilo. Co tady je? Sníh. Mráz.
pouky. Tak je velký jako prase. Počkej, do čeho to kope? Víš ty vůbec, do čeho to kope? Ještě jednou se upováš. Ano, ne. Pojďte se. Pojďte se. Pojďte se. Já bych se mýlil, ale stojíme tváří v tvář. Teď stojíme tváří v tvář. Americké výpravy profesora McDonalda. To je sám pan profesor. No a se ano, ano. Je to vůbec pále rok, co tento obdivodní vědec a polárník vyrazil ze severního cípu Kronska směrem k polu. Od té doby ani není zpráv. Byl to velký polárník. No cože je tak malej? Mrazem. Posaďte se, pane. Je to totiž úžasná náhoda, že jsme ho tady potkali. No. Profesor McDonald už jako malý chlapec věděl obrovské mění a rozhodl se, že celé věnuje na oltář vědy. Na odborářském sjezdu milionářů. Ve Washington DC řekl takovou zajímavou až krásnou myšlenku. Ovšem, nevím, pane profesore, jestli vás budu citovat úplně přesně, ale řekl něco v tom smyslu, jakože šedá má bohatý brát a chudým dávat. Nebo chudým brát a bohatým dávat. No něco, něco jedno z toho, to bylo prostě. No. Takže jako 14-letý chlapec se zcela ponořil do studia biologie. Odkud se potom posmete, pinozy. Jako autor světoznámé knihy Člověk a mraz. Uskutečnil nespočet pokusů na vlastní těle, aby zjistil, jaké podkladení lidský organismus vydrží. No ale tady to kapku před jáku. A pro nás Čechy není bez zajímavosti, že se také určitý čas schladil u nás na zámku Letnice. Odtud do Spojených států si vzal svého oblíbeného souverana a ten v jeho službách dosáhl hodnosti poručíka biologie. No, a teď mě napadá, že americká výprava profesora McDonalda byla dvoučlená. Takže poručík Peran, zcela logicky, byste někde měl být. No toho bychom nemohli přehlédnout, to byl hlavně jako hora. Poručík Beran. No, ten je taky pěkně přišlej mrazem. Pánové, mám rád. Zpátečná výprava profesora McDonalda by si zasloužila, aby dobyla severní točky, alespoň posmrtně. Vím, že to pro všechny z nás bude představovat obrovské břemeno. Vždyť sami jsme na pokraji světa. Ale pojďme. Podstoupíme tu oběť, svážeme ho k sobě, a ať se když ten tým růže nese. Thank you.
A nevím. Dnes byl vydán zákaz hovoru o kamnech, teplých krajích, peřinách, spále. Náčelník správně usoudil, že nás takové představy oslavují a pro následující dny vydal seznam témat povolených k rozhovoru. Téma na pondělí. Význam mrazu v boji proti infekčním chorobám. Úterý, zimní krása okenních skel. Středa, zážitky z bruslení. Čtvrtek, medvědi, vyzvedněte přednosti ledního. Pátek, holomrazy. Sobota, mráz, nejlepší děda. Nevidno je skutečně o čem hovořit. Zajímavé je, že v našem kolektivu jindy tak hovorném odvědem a vládne většinou ticho. Jen onehdy, když náčelník usnul, sledili jsme se s Prištenským a Šofrem pod jedno věku a vyprávěli si o požáru národního díla. Vytouženém místě všech otužilců světa. Ale
zkrátka je tu zima. Není pro muže hanbou, když na místě věčného mrazu uroní krů. A tak, ať do rachotu našich slzí zazní sokolské nazdar! Zdar! Tak, a teď bych vás, přátelé, rád seznámil s jednou zeměpisnou zajímavostí. Ano? Těším se na to už od náhoda. Když se postavím k náčelníkovi a budu hodně jakýmkoliv směrem, jdu vždycky na jich. Dunaj. Dunaj. Ne! Ano. Dunaj. No to je neuvěřitelné. No, to ještě nic není. Postav se zároveň náčelníkovi. No a teď oba dva najednou vyražte vpřed. Vidíte, oba dva jdou na jich. No to jsou věci. No. A to nejzajímavější jsem si nechal úplně na konec. Vojtěch, udělej mi na polu značku. No. A už tu stranu. To je normálně. Vlastně. A už jdu na jich! A už jdu na jich! Počkej, to není možný tohle. No, tak jestli mi nevěříš, tak si to můžeš přinést. Něco málo by se dotáš.
zásobuje nedokonce. No a kromě toho jsme jí snědli už včera. Železnou zásobu jsme přece nemohli sníst, tu máme na cestu domů, zpátky. No, to jsem vám chtěl říct právě. Abyste si na to dávali pozor. Když budete někdy plánovat podobnou výpravu, tak aby se vám to nestalo jako nám teď. Já jsem jakoby ty zásoby všechny naplánoval a propočet a celou dobu jsem si říkal, až sečteš, tak to nezapomeň vynásobit dvěma. No, a potom jak jsme balili, no tak jak jsme tady furt do toho kafrali, tak v tom zmatku, jsem právě na to zásobení, na to násobení. Takže spočítaný, to já mám správně. Akorát nám to falíruje to násobení. To jsem vám chtěl říct. Jste si na to dávali pozor. Pro příště. No, tak my si teda příště dáme pozor. Dobře. No. Ale teď, jestli jsem to dobře pochopil, tak nemáme vůbec nic chybu. Krát dvě to mělo být. Ježišmarja, co na tom nechápeš? To je tohle za otázky, člověče. Mám nápad. Sníme berana. Cože? Ty máš berana? Skopový. Naše spása. Ty se vždycky s něčím vytasíš, člověče. Kde ho máš? Jo, ty myslíš poručíka berana? Našeho kraja. Taky bychom ještě mohli sníst profesora. Ale ten se mi zdá takový drobnější. Jsme na tom opravdu tak špatně, že budeme jíst lidské ostatky. Párové. A myslím, že nejsme žádný slečinky. Kromě toho, tady byly jasné tendence sníst vlastního kamaráda. Kterýho? Kolezář. Který žije? Kterýho známe? Nejberán? Je zmrzlej rakost a kromě toho nikdo z nás nezná. A možná měl v osobním životě nějaké drobné charakterové. A to ještě důvodí, že bych po něm zatopil. Zatop Krištenský. Ale prosím tě, tuhle neláme, protože jednak je ocelová. A jednak ona bude do. No. Dřívo obděláme, aby rozvez. A pak by ho takhle porcovat. Pozorňuji, že vás upozorňuji vás, že já to obrubí s krajním odporem. Odkraje. Maminka mi vždycky říkávala, neošklíbej se nad žádným jídlem. Yes. Doma co máš a v cizině, co ti dají. Krásně rozmrzla. Mně pomáhá to jeho jméno. Pečený beran. To nezní tak špatně. Horší by byl třeba kratochvíl. Já bych sněl ty kratochvíla. To já nesnesu. On se na mě dívá. Ne. Bylo by ještě nějaký dřevo? Přiložení. Kytara. Ta bude dobře hořet. No. Kytaru ne. Co když tam bude zase úzko? No a slabé. Když tady umíráme hladem, tak musí tu mění stranou.
A posled si na ní zahraj. A pak si mi to povídáš. Když jsem nezatápnul hudebním nástrojem. To jednou začít musí. Oh.
Jako, učte mi ho. Ne. Pane profesore, bože, jak by cvrklý. Já byl taky tak cvrklý. No tak, nebylo tě moc. To byl si lepší kousek, proto jsme tě vzali jako první. Cítím se dobře po těch staletích. Ale proč mám tak ohořelé boty? A záda? Mám neohebná záda. Páteř není v pořádku. S dovolením. To jsem měl za krkem. Co to? My jsme vás obdělávali. Obdělávali. Oživovali. Aha. Tak profesor předpokládal složité procesy a češi tyč. Tak pojďte. Dáme pana profesora na tyč. No, to žádný případ. To byla blbost, co jste udělali před tím. Teří mu naporcuje a pak ho teprve. Krištěnský tím chce říct, v případě rozmrazování pana profesora McDonalda musíme postupovat výrazně opatrně. Díky se vás málem připálit. Nezapomínejte, že jinýho už nemáme. Pane poručíku, Frištenského neberte vážně. On je to primitiv. On není Čech, on je domorodec. Ne, já jsem Čech, ale primitiv. Primitiv Čech, Vandorfů. Jak Češi už mají kolonie. Povídejte, jaký je ten váš nový svět. Jaký se píše rok? Tak píšeme již 9. rok nového století. 2009? Nebo snad 2109? 1909. Vy ze mě děláte šoufe. Teď mi zamrzli 1908. My víme, před rokem jsme vyrazili a zmizeli neznámo kde a proč. Vy mě rozmrazili za jediný rok? Za to já vám neděkuju. Vy mě otrávili. Jeden rok zimní spánek. Jako nějaké zvíře. Vy mě za tohle nelíbíte? Vy blbci. Bratře Beran, jestli se ti to nelíbí, no tak můžeš zase klidně zmrznout. Tady to není žádný problém. To není pravda, to je složitá procedura, kterou umí jenom profesor. Na to on léta studoval, léta pracoval, a on by utrhoval miliony dolarů. On mi vždycky říkal, milý George, až my jednou rozmrzneme a budeme oba teplí, tak jako jsme vždycky byli. My objevíme nový svět a tvoje vlast už nebude úpět pod Rakouskem. A ty budeš moc vrátit domů. No tak, pod Rakouskem ještě trochu upíme. Ale dá se rozlučit. Ale, podívej se, Beran. Tam tady je boholej život. Takže jdeš s náma rejt, nebo nejdeš. Upozorňuji vás, že odtud se ani jiným směrem ji nedá. Co mi zbývá, když vy mě takhle zvorali? Ale profesora necháme tu. Ten ať dočká aspoň 100 let.
Přebereme. Já si myslím, že to není dobrý nápad. Že tady, na severním polu, tak to by neměl pan profesor chvíli klidu, jsem teď míří jedna polární výprava za druhou, že jo? Ano. No. Amundsen, Nansen, Píry, no. Tady teď bude hrozně rušno. Tak. A každou chvíli by ho tu někdo ohříval. Vítězná polární výpravou, za mnou pořadí náčelník Karel Němec, zde. Pomocný učitel Václav Pouska, zde. Lékárník Vojtěch Šofr, zde. Krajan a bratr Jiří Beran, zde. Nosič a primitiv Marek Frištenský, plus profesor McDonald, všichni zde. Směr jich, hajdi novu. Česká polární výprava opustila dne 5. dubna 1909 severní ledový pól. Teprve den na to dorazil k pólu Američan Robert Edwin Peary. Stateční Čechové se k prvenství nepřihlásili, aby vítězství nebylo připsáno nenáviděnému Rakousku. Teprve po letech v roce 1918 jediný žijící člen výpravy Karel Frištenský vyjevil lékařskému koncíliu v Kosmorosích u Mladé Boleslavy Prahy. A vynesla mu prodloužení pobytu v ústavu o dalších 10 let.
Thank you.